Moje první a poslední video o této pivotéce. Protože jak vám majitel Adam řekne brzo, tady to pivotéka se stěhuje a důvody, proč se stěhuje, to vám snad řekne on. Měl jsem mu připravit otázky, ale vysral jsem se na něj, takže uvidíme. Musím ještě zmínit, že tady je tepleji než venku, protože Adam jako správný... Adam topí prostě svíčkama. Tak to má být jedna svíčka, ta vyhřeje půlku místnosti a hlavně za barem musí být teplo. Tam je svíček 5, vole. Tak jo. A kdyby něco, tak tady je ještě pálenka. Pivotéka pod Radhoštěm. Adam Šiška. Nazdar. Čeká na zákazníky. Zákazníci zdrhli, protože vidí kameru. Takže Adame, proč tady končíš? Proč tady končím? Protože pan majitel úplně nesouhlasí s mým konceptem a s mým stylem. Prostě se mu nelíbí křesla a podobné věci, takže končí. Křesla jsou náhodou super fajn. Dá se v nich sedět, dá. No a kam se stěhuješ teda? Stěhuji se na Lás, na kulturní, každý místňák ví, o čem mluvím. Prý je to tam prokletý, že se tam nikomu nedaří, tak to jdeme změnit. Přesně. Člověk si musí věřit, že jo. Zlomit tu kletbu. Tak, zlomili jsme to tady, nebo aspoň jsme si to mysleli, ale nebylo to tak, ale na Láze to bude lepší. Hele, a jak se tady lidi staví k řemeslnému pivu? No, skvěle. Jo? No. Milujou tvoji nabídku? Jo, krom těch mrtvol, co je tady, tak miluji. Jakých mrtvol? Myslím ty mrtvý piva v těch kaflíkách. Jo, jasný. I když to je tam, kde je biznis. Jo, je to tam, kde je ten biznis, těch velkých pivovarech, ale my to neděláme pro biznis, že jo? Tak, přesně, umělci. My chceme lidem ukázat jako rozdíl mezi pivem a pivem. To je správný. Tady probíhají ochutnávky, že jo? No, probíhaly, teď už ne, protože se budeme stěhovat, ale samozřejmě ochutnávky probíhaly. A byly to zajímavé akce, protože lidi mohli ochutnat, co je v těch lednicích. A naučili se, po čem šáhnout a se jim chutnat. Tak to má být a ochutnávky v novém prostoru neplánuješ už? No, v novém prostoru ani ne, protože se tam nevlezeme. Aha. Ale chystáme ještě něco jiného, ale to až příště. Dobrá. Doufám, že to bude spojený něco se železním šářema, nebo jak se to řekne. A... Jo no, tak, tajnosti. Jo. My každopádně přijdeme ještě se kouknout na Adama, jak se mu podniká v novém prostoru. Kdy to má být ještě jednou? Od února. Od února. Od února v jiném prostoru, takže poslední týden v lednu tady bude zavřeno. A bude velký stěhování spojený s velkou party. Takže mám přijít, jo? Takže si narazíme soudek a budeme malovat. Tak to má být. Aby jsme to panu majiteli předali tak, jak to on předal nám na začátku, protože jsme poctiví a korektní, samozřejmě. Aha. A upravíme nový prostory, uvidíme, co tam všechno nacpem, co se týče těch krásných regálů. A když se tam nenacpou ty krásné regály, tak vyrobíme něco jiného. Tak, aby to bylo zase v podobném stylu a moc pěkný. Tomu věřím. Dobrá, tak jo. Peace. A mír.